poslouchám jenom hudbu. Jen jsem vás chtěl nalít do tady té atmosféry, protože v tomhle videjku to bude zase něco epes rádes, vám říkám. Pánové a dámy! Já dojdu do takové fáze, kdy prostě řeknu, že budu otevírat megaboxy do té doby, než nepadne sem. Já do takové fáze dojdu. Přesně tak, jak říkal minulý Petráček, nezbývá moc k tomu, aby se tohleto stalo. Nýbrž tu máme zase další video o Sendině. Kurva. Hned další druhý video po minulém videu, které bylo o Sendině. A nechci z toho dělat fakt jako teď každý video, jenom se to prostě nějakým způsobem sešlo, protože v shopu jsou zajímavé věci. Vrhneme se hned na to, jak tady ještě řeknu, do 15.12. můžete objednávat můj merch, tak aby vám přišel ještě pod ten stromeček, protože pokud to objednáte po 15. tak už to nebude platit, už to možná nebudete mít pod tím stromečkem. No, já vám jsem chtěl informovat. Ponožky v usekle chcete mít každý pod stromečkem. Když se tomu nevyhnete, tak prostě je tam budete mít. Tak proč tam nemít moje, že? A to se vyplať. A zároveň jsem chtěl říct, dejte mi tam ten odběr, protože do 18.12. 150 000 odběratů. Protože před dvoma lety 18.12. jsme dali 50 000 odběratů. Zbývá nám malinko octu, ale máme 148 200. Problém ale je, že den je 17.12. tudíž zbývá pouze jenom jeden den k tomu, abyste hypli 150 000 odběratelů. Přičem aktuálně teď je 149 200 odběratelů. Jestli tohoto dáte, tak to bude nejvíc super čupr věc na světě, co se mi mohla stát. Musíme pak vymyslet společný speciál, hlavně co si vy budete přát. To znamená moc děkuju, pokud se tohle stane. Něco takhle kolem. Pojďme si už krucinál pro tu Sandy. Berme to jako pátý pokus v tomhle tom videu. A už jsem se koukal, co to bylo všechno v tom shopu. A jak jsem říkal, sešlo se to fakt blbě, že to musím takhle točit hned po sobě. Nechci dělat content jenom o té Sandině, abych měl zase miliony zhlédnutí, protože to si budeme tady to dávat hodně velký čísla. Proto vám tedy říkám jenom pro ty chytré pambičkáře, co by zase mohli k tomu něco vytknout. Sešlo se to jenom prostě blbě. Nikdo nevěděl, že tam budou tyhle ty oferky, ne? No, minimálně ty oferky mám já. Koukneme se do shopu, do našeho milovaného shopu. A vidíme tady spousta oferek s tím, že Brawly Days Gift ty necháme úplně na pokoji. Toho se všímat nebudem, protože vám jenom tady načnu, že připravuju speciální videjko pro to. Pak tu máme samozřejmě Sandil, tak blízko, přitom tak daleko. Teď to mám na dosah, normálně vám říkám. Ale trošku vás zklamu a možná se tím pádem přiznám i za ten obrovský clickbait, ať už názvem nebo miniaturou, tam se teď 100% jistý, že to udělám. Sorry, ale kdo sleduje minimálně tady tu sérii Pokus o Sandy, tak jednoznačně ví, že jsem říkal tohle. Já chci poctivou cestou. Tu Sandy chci získat normálně ne přes prachy, ale čistým gameplay. Ne, že si ji za gamy koupím. Prostě přes boxy, ať nepadne. Ano, přesně tak, chci ji získat přirozenou cestou. Jako když se rodí dítě, jo, žádný hacky, žádný cheaty, prostě ne. Nevyplivneš to dítě z pusy, ale prostě tam přirozeně. Excuse me, what the... Tohle to bylo fakt pěkný přirozený, Petrášku. Sandy jako takovou nekupu, nechci ji získat touhle nepřirozenou cestou. Chci zkrátka normálně získat z boxu. Ano, ty boxy jsou většinou kupované, co si budem, jsem Petráček. Někdo tu vždycky musel být od toho. Ale chci ji získat přes boxy. A hned tu máme na to další dvě oferky, což vidíme za 200 pádi, jo. Takže zase do Sandy. Budeme strkat ty peníze, aby jsme získali tohle. Kolik jsem jenom do té Sandiny strčil peněz? Proč tohle to dělám? Protože vás to baví hlavně, že jo? Proto zase to vzniklo takhle spontánně, protože jsem to nevěděl, že tam ty oferky budou. Já bych to třeba koupil o týden později 100%, ale teď už mě to vážně štve, takže prosím vás, dejte tam hlavně ten odběr, protože tohle to za to krucinál stojí. Já to prostě dělám hlavně i pro vás, ne pro moji peněženku. Běž do prdele! Chápete to, co tady dělám? Já jsem se teď nad tím zamyslel. No prkínce! Rost, nebudeme to zdržovat, všichni na to čekáme. Jdeme si tedy připravit svůj účet, svoji peněženku, svoje celé životní konto, všechno, co mám. A tedy pátý pokus, dejme tomu, může započít. Už pátý pokus, ano, slyšíte správně, prostě pátý pokus. Pátý pokus o Sandy, halo? Já vám teď řeknu plán, mám to už předem promyšlené. A tedy, koupíme za 200 pájů tady ten Kiss the Season. Jsou to goly, který absolutně nepotřebujeme. 200 gemčů, což se teď hodí, a plus 2 megaboxy tam jsou. Za těch 200 gemčů určitě koupíme tady 3 megaboxy ve slevě, což znamená už 5 megaboxů. A myslím si, že by nám mohlo ještě něco zbýt, tak zbytek koupíme zase ty big boxy, protože jak víme, všude je teď stejná šance. Nezávisí na tom, jaký je to box, každý box je teď důležitý. Tudíž, hlavně pro vás, nikoliv pro moji peněženku. Místo třesavku vám říkám, já budu jedinej vosíku v otřese, ze kterého nebudu prostě padat prachy. Okej, okay, začneme tady, doufám, že ten postup hlavně dělám dobře, okej. Okay.
Jezus, do pič! To mám nahlas. To se lékaš mi změk. Ajej! 3 tikety, ještě jsem tady nečetl moc komentáře pod minulým videem, jako četl jsem toho dost, ale že bych se tam dočetl nějakých těch tiketů, co máme dělat s tiketama, 1000 tiketů přes 1000 už. Tak to fakt netuším. Musíme něco pořádného vymyslet, co tu ještě nebylo s těma tiketama. Já jdu dělat, doufám, že už poslední věc, co se týče ceny. A to kupujeme tady za 200 pál, jo, tuto oferku a něco je zase špatně. Zase to počítalo ty prachy, ne, kolik jich tam. Já bych nebyl v mínusu už. Tak jo, no, tak vypadá to vše, nákup proběhl. No, dobrý. Nákup proběhl úspěšně ještě, aby ne, opět 1200 goldů a 200 gemů. A teď 2 megaboxy. Pokud samozřejmě padne Sandy, tak přerušíme další kupování, protože si myslím, že bylo toho moc, až moc. Proto to zase znova říkám pro ty chytroliny. Nechytejte se hned za ty náhle, jaký každý ví, co se tady děje, pokud sledujete všechny videa. Amen. Tak je tap. Červená. Ne, nebude tam ta červená. Další boxík. Bez červený, samá zlatá. Tikety nepotřebuju. Gemči se hodí. Nazdar. Tak a je to v p***li úplně. Jaký je normální tep u člověka? Dejme tomu, že 80, jo, já teď fakt nevím, jestli jsem doktor. Najednou mám tep z 80 na 100. Přísahám bohu, že už to tak je. Bonus, jako máme opět procentuální šanci, minule to bylo nějakých 0,2013. Hele, už je tam 2,1,1,3. Skválně, jestli má někdo šanci 1%, tak to napište, jo. A nekecejte. A už jsem to, já to znal. Co? Já jsem na to fakt máčkl. Když se nepadne, tak já už nevím, kde je chyba. Hej, tady už je vážně nějaká velká chyba, to prostě v čem je problém, že to nechce. Tep 120. Poslední box, tady ty ofer. Kámo, mi se fakt špatně dýchá. Já to slyším úplně, já to cítím a ty ruce jak mi takhle. Pojď! Do prdele, tam fakt nic není. Já budu brečet, no. OK, jdeme otevřít ten zlevněný box za 60 gemů. A pak to vychází... Ale hovno, teď tady jde fakt hovno, to neotevřem. Hovno. Čude je stejná procentuální šance, neřešme, jestli megabox je lepší ve všem než hovno. Big box, tam je ta procentuální šance stejná, takže ne, nebudeme otevírat tedy ani zlevněný megabox, protože tady jde teď fakt o hodně. A koupíme 3 big boxy, jinak bychom takhle koupili jenom 2 boxy, takhle koupíme 3. Chápete? Chápete. No. Oh! Skoro 40 000 goldů, 1000 tiketů, to mi je všechno k hovnu. A jestli z tady těch 3 nepadne, tak... Kde je chyba? To nemu... Řekněte mi, kdo je na tom stejně jako já, jestli vás bude fakt hodně. Uklidní mě to, ale... Zase tu dělám moc velký drama, jo? Zase pambíčkáři budou psát, hej. Kde to jenom hrále? 5000 korun do Sandy je jenom 5000 korun. Dobře, ještě 2 big boxy. Víc do toho zase nestrkám, necháme toho buď na další díl. Nebo prostě já už to možná ukončit, tohleto jako... Hej, tohle jde za hranice lidské meze. Tohle... Nepřipadá kuval! Tak a dost, jestli tam teď nepadneš, tak už nevím co dál. Bůh mě nemá rád, nikdy mě nemá rád. Poslední big box tady toho videa. No je to v piči, vole. Hej, ale tak jako to, udějte mi aspoň na Vánoce menší radost, dejte mi prosím vás aspoň jeden dárek, aspoň... Vy můžete mi něco dokázat, 150 000 subů do 18.12. Myslím, že mě teď můžete moc dobře chápat, jaký mám hurt attack. Prostě mě to srdíčko teď bolí, co tady vůbec vyvádím. Já skoro 20 letej debil. Tady dávám do hry, vole, takový... Ježi, já jsem fakt kreten. My tady máme vlastně ještě, my můžeme ještě otevřít tady ty malý boxy, halo, já jsem úplně na ně zapomněl, že tu mám nějakých ještě nazbíraných 20 malých boxíků, brawl boxíků, ty vole, jestli tam něco spadne, tak jako, tenhle ten svět není v pořádku, já žiju v jiné dimenzi, tady nemám vůbec co dělat, jestli tam něco padne, ale tak já už nevím, já půjdu na psychiatrickou léčebnu, já zažeru tu hru. Já fakt to budu mít bez komentáře, asi možná, já úplně zmlknu, já úplně vypnu, jestli tam něco padne. Já jsem fakt čistý, bílý Nicméně, jdeme to tady otevřít. Coiny. Není tam žádná červená. Pokračuje. Budeme to klikat asi o něco rychleji, protože na to nemám nervy. Já už chci tu sendinu, já nechci nic napínat už. Červená tam musí být jenom. Červená, prosím pěkně. Červená! Hej! Tak jako... Asi pátý big box jenom z gold. Ne, prosím. Sandy. Jak jsem viděl to číslo, jak jsem se lekl. Že je tam prostě červené číslo. Jenom 3 tikety, no já fakt tikety nechci. Klidně všechno prodám.
ať už to mám prostě z krku, mě tohle to nebaví. Ty vole, zase číslo. Hele, 200 to bylo to. Zjaž pr... Ani nevíte, kolik smíšených pocitů je ve mně aktuálně. 3 boxy. Tentokrát vůbec ani ten čísla nepadá. Vůbec. Nikam o poslední box. Poslouchám jenom. El primo is here.